Máte za sebou dva dny, nebo respektive jeden den volna, ještě jeden vás čeká, tak jak jste tento čas strávili? Tak většina lidí si myslím, že byla s rodinama včera. Měli jsme dlouhý volno celý odpoledne a docela se to hodilo, protože ty síly ubývají. A měli jsme s sebou těžký zápasy, takže každý si odpočnu. Co máte ještě v programu dneska odpoledne? Tak já nevím, jak kluci, ale tam už tolik času toho není. Mně přijede manželka dneska s prckem, takže aspoň se na chvilku uvidíme a pokecáme. A pak samozřejmě tam je Liga mistrů večer, takže se budu koukat na fotbálek. Vlastně syn ještě není tak veliký, aby byla se na zápasech, tak sleduje přece jenom zápasy z tribuny, nebo je s ní manželka doma? Tady ještě nebyl na to mistrovství, ale třeba v Turku, ve Finsku, tam občas ho manželka brala sebou. A docela, i když asi samozřejmě malinký, že ještě tomu nerozumí, ale vždycky tam tak výskal, takže usuzujem, že se mu to snad bude líbit. Když jsem měla vrátit zpátky k hokeji, tak na co jste se zaměřili dneska v tréninku? Tak já si myslím hlavně na to obranné pásmo, aby jsme se tam rozbírali ty hráče tak, jak máme, podle těch pokynů, protože v tom zápase občas tam zbytečně lítáme, jak už bylo hodněkrát řečeno, a pak samozřejmě z toho proměňují ty chyby, takže asi největší pozornost věnujeme tomu obrannému pásmu. Když už se říká, že není lehkého soupeře, tak co můžeme čekat od Francie? Já si myslím, že oni dobře bruslej, co jsem se chvilinku koukal na ten zápas, co hráli první, tak opravdu ten začátek měli hodně povedený, hodně brusli a byli takový aktivní. Takže asi tohle z toho taková ta zarputilost, protože samozřejmě oni taky hrajou o ten postup a o ty body, ale spíš si myslím, že to je hlavně o nás, že my když budeme hrát to, na co máme a budeme plnit ty pokyny, jaký máme, tak si myslím, že pak bychom neměli mít vůbec problém. Vy přesilovce strávíte na ledě spoustu času, hrajete první přesilovku, tak čekal jste před mistrovstvím takovouhle roli? Nečekal, určitě jsem nečekal takovouhle roli. Jsem za to rád, ale zároveň je to taková zodpovědnost v tom, že tam jsme zase od toho, aby jsme ty góly dávali. Právě, že jak bylo řečeno, tak tam trávíme hodně času, takže očeká se ten gól a tohle je asi taková ta hlavní zodpovědnost. Jsem tady na Spartě v aréně Tipsport. Jste strávil už jednu sezónu, nebo vlastně přes jednu sezónu, tak dýchne na vás třeba atmosféra, vzpomenete si na Lva? Určitě, tak člověk tady přece jenom něco odehrál a ta sezóna, co jsme šli až do finále, tak to byla, dá se říct, výjimečná sezóna, co se nám podařilo, takže vzpomínky tam určitě jsou a rád se sem vracím. Je to parádní a hlavně mě překvapilo, že i na takové ty zápasy, nechci říct špatný, ale třeba Švýcarsko, Rakousko, tak že tam je nějakých 16 tisíc nebo kolik, takže to je úplně paráda a myslím si, že to jenom dokazuje, jak ty lidi tady mají rádi hokej.